procházet. Ty havarijní ventily, zafungovalo to nějak, je to odstavené? Je to odstavené, je to odstavené. Kolik toho může utéct? Bude, já nevím, dejme tomu do 10 kilo. Do 10 kilo. Jo. Tady v těch místnostech, ať lidi nevětrají. Žádný větrání a pokud můžou, ať odejdou. A říkáme, co to je, jak dlouho to bude unikat, a dostaneme další informace. Oh.